Dobrý den, chci vás jenom informovat o stavu naší infrastruktury po povodních. Ty lávky, které jsme zapaskovali, nebyly zapaskované pro srandu, ale ty lávky vykazují určité statické vady a jsou nebezpečné, jak pro zdraví vás i vašich blízkých. Takže jsme umístili na to mobilní oplocení, protože ty pásky jste nám všichni trhali, ale doopravdy ty pásky jsou tam proto, aby jsme zajistili vaši bezpečnost. Na 99% lávka, kterou vidíte za mnou, se bude muset strhnout. Teď se nacházíme u další lávky, kterou bude z největší pravděpodobností nutné strhnout. Ještě čekáme na finální vyjádření statika. Tady kousek vidíte, jak břehy jsou utrhnuté. To znamená, že se nám pohle úplně celé ty nosné prvky té lávky, takže doopravdy i tady. Se vší obezřetností jsme to uzavřeli a nevstupujte na to. Prosím vás o to, my tady ještě taky dáme mobilní oplocení. Aktuálně se nacházíme na poslední lávce, kterou asi budeme muset odstranit. A bohužel tohle je lávka, která spojuje sídliště Školska s horečkami, s areálem Skokanských můstků. Tady je ta situace složitější, protože funkční lávka zůstává jenom letos opravená u tenisových kurtů, anebo cesta přes Papratnou. Aktuálně řešíme, jestli ji nejde sanovat nějakým způsobem, ale prozatím informace jsou takové, že ta lávka dále nebude moc být k užití a bude se muset strhnout. Jsme na komunikaci pod jízdárnou, ten břeh je podem lety a ta cesta se nám bortí. Takže my musíme teď dojednat z povodní Modry zpravení toho koryta řeky, aby se opět zpevnily břehy. Následně musíme opravit komunikaci a až pak tu zase můžeme nechat průjezdu. Teď se nacházíme na prvním mostu naší cyklostezky, první most od bývalého azyláku. Tenhle most vydržel, s tím není vůbec žádný problém. Nicméně ta cyklostezka celá byla udělána z hutněného kameniva z mlatu. Ta cyklostezka už bohužel dneska neexistuje, protože ta voda to vymlela. A vymlela to až do konstrukčních vrstev. Tím se omlouváme občanům, že cyklostezka už nebude teď k užití. My se na tom budeme nějakým způsobem co nejrychleji pracovat, aby jsme s tím něco vymysleli, ale dneska nedokážu vůbec říct, co.